Horizontální žaluzie jsou nejznámějším a nejpoužívanějším typem stínění v České republice. Důvodů, proč jsou jedničkou na trhu, je opravdu hodně. Tak například jednoduché ovládání. Jedním otočením místnost částečně nebo úplně zatemníme. Polohování lamel nám navíc zajistí naše soukromí. Žaluzie si můžeme nastavit tak, aby světlo pronikalo dovnitř, ale například z ulice do místnosti vidět nebylo. Stažené žaluzie jsou oblíbené jako stylové doladění interiéru. Díky široké paletě barev a dekoru lamel mohou být sladěny s rámem okna nebo s doplňky v místnosti. Všechny typy žaluzí se vyrábí na míru přesně podle rozměru oken nebo prostoru, který si přejete zastínit. Možná teď přemýšlíte o tom, jaký typ žaluzí vybrat právě do vašeho bydlení. Pojďme se podívat, jaké jsou konkrétní možnosti. V naší nabídce najdete dvě kategorie žaluzie hit a univerzál. Žaluzie hit, kterým se často také říká hitky, jsou ideální do plastových nebo dřevěných oken. Co se týče velikosti, objednávat můžete od šířky 300 mm do 2000 mm, co se týče výšky až do 2200 mm. Horizontální žaluzie univerzál jsou ideální pro kastlová hliníková okna a všechny typy starších oken. Žaluzie Univerzál nabízí celou paletu možností od řešení meziskelního stínění, různých druhů připevnění žaluzí nebo jejich ovládání. Další zajímavé informace najdete přímo u jednotlivých produktů. Kdybyste si přáli pomoci s výběrem, jsme tu pro vás na naší infolince nebo na e-mailu infozavináčlabona.cz. Děkujeme, že jste si vybrali e-shop Labona. Věříme, že budete spokojení.